našich hráčů zůstává ležet a hlavní rozhodčí přivolávají lékaře. Havlát, Havlát a za gól! Rikšany Stretlic. Udělal chybu a Červenka jede proti Masalskisovi. Červenka gól! Česko poráží Lotyšsko 4-2. Prolík nakonec bude zakončovat sám a vedeme 1-0. Alex si hledá místo před brankou, dostává puk a zvyšuje na 3-0. Nádherný ťukes Havlát Eliáš a Milan Michálek. Nakonec šanci a je to 5-0. Brucha 3,5 minuty před koncem zápasu dává na 6-0. Já dělal obrovskou chybu a pozor na Komarova. Dvě šanci ještě Pilsen, výborně Pavelec zablokoval obě střely. Úplně volný, Lepisté, puk je. Před brankoviště obrovská šance, výtečně Pavelec teď fantasticky zachránil. Rajčku o nahození, tam je šance pro Červenku, ještě po tom čveři dál gol! Hrdinou večera Ondřej Pavelec, který předvedl jeden z nejlepších brankářských výkonů na mistrovství světa, jaký jsme od českého golmana v posledních letech viděli. Eliášova střela, gol! Aďovu střelu a je to gol! Nač vyrovnává! A Vlátovo na ocení a gol! Hodit puk před bránu, tam je ještě šance a gol, který dává Surový. Cesta do čtvrtfinále je volná, národní tým vyhrává čtvrté utkání na tomto šampionátu v řadě. Tam se pozali povat výtečně, teď fantasticky Pavelec. Jágr, stále Jágr, gol! Teď už to bude za dvě minuty pro Artuchina. Pozor na tuhle situaci a je to gol, který dává Čerešenko. A pozor, Artuchin zase atakoval Karla Kunka po střelbě. Rozhodčí ukazuje trestné střílení. Klekanec, gol! Česko vítězí a vyhraje kvalifikaci tady v Bratislavě. Rakunek. A 3-1. Karel Rakunek dokázal prostřelit Endráse. Štěpánek dalším skvělým zákroku. Jágrova střela a ještě Plekancová porážka. Česko vede 4-1. Brucha. Eliáš ještě na druhé straně. Nádhera. 5-1. Au, Brucha teď dostal od Rojla zblízka potoučem. Komplikace dnešnímu utkání. Havlát ovšem byl v nějakém souboji zraněn. Havlát tam byl dohrán na pasy, ale vypadalo to, že tam nechal špatně ruku. Český tým zvítězil i v posledním souboji, který se vedl v kvalifikační části. Jako jediný na tomhle turnaji nestratil ani bod.